Hledáš rychlý recept? Zkus tyhle máslový fazole se špenátem, perfektní na večeři, která je hotová během pár minut. Na oleji osmažíme červenou cibuli, přidáme nakrájená sušená rajčata a fazole. Vaříme zhruba 2 až 3 minuty. Potom přidáme smetanu a necháme prohřát. Nakonec přidáme čerstvý špenát, který mícháme, dokud nezvadne. Podáváme třeba s čerstvým chlebem. Na jednoduché krémové ňoky na oleji osmažíme cibuli. Potom přidáme česnek a smažíme ještě minutu. Do pánve přilijeme smetanu a pořádně promícháme. Přidáme mražený hrášek a ňoky. Pokud máme čerstvé ňoky, tak je nemusíme vařit. Pokud ne, tak je uvaříme zhruba 2 minuty ve vodě. Potom přidáme lahůdkové droždí, sůl, pepř a citronovou šťávu. Máte na večeři jen 30 minut, tak si se mnou připravte tenhle jednoduchý čočkový dál. Na oleji osmažíme cibuli, potom přidáme česnek a zázvor a smažíme zhruba další minutu. Přidáme nakrájenou chili papričku a připravíme si koření. Lžičku kurkumy, sladké papriky, koriandru, kmínu a trochu muškátového oříšku. Dáme do pánve a necháme chvilku rozvonět. To poznáme tak, že se koření začne přilepovat k pánvi. Přidáme rajský protlak, propláchnutou červenou čočku, kterou obalíme v koření. Nakonec přidáme vodu nebo zeleninový vývar a vaříme zhruba 15 až 20 minut. Osolíme, opepříme, přidáme plechovku kokosového mléka, promícháme a dochutíme šťávou z limetky. Podáváme s chlebem nebo nánem. Máte doma plechovku cizrny a nevíte, co s ní? Plechovku cizrny nejdříve propláchneme. V misce smícháme rajský protlak, pomerančový džus, sojovou omáčku, kukuřičný škrob, cukr, pálivou omáčku, vodu a vše pořádně promícháme. Na olej osmažíme najemno nakrájený česnek, potom přidáme propláchnutou cizrnu a smažíme zhruba 2 minuty. Promíchanou omáčku vlijeme do pánve a přivedeme k varu. Přidáme trošku arašidového másla a povaříme zhruba 1 minutu. Cizrnu v pikantní omáčce servírujeme s rýží. Jak napečené ňoky se zeleninou? Ňoky dáme na plech, přidáme nakrájenou papriku, uzené tofu, cuketu, žampiony, červenou cibuli, sůl, pepř, provencálské koření, trochu oleje a promícháme. Zeleninu můžeme použít, jakou máme v lednici, nebo jakou máme rádi. Pečeme na 180 stupňů zhruba 25 minut. Po upečení smícháme s pestem, já jsem použila pesto ze sušených rajčat a máme hotovo. Děkuji za zhlédnutí, budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!